dávám rád. To je slovo, co v podstatě vyjadřuje naše služby. Naší snahou je nemocnému zajistit co největší komfort a pohodlí. Měl jsem dost nemocnou manželku a musel jsem to nějakým způsobem celý řešit. Paliativní péče je péčí o pacienta s nevyléčitelným onemocněním v závěru jeho života. Ti lidé, kteří tam pracují, jsou lidé, kteří se opětují. Je opravdu důležité, aby ta služba mohla být poskytnuta 24 hodin denně a ty lékaři slouží pohotovost každý den. Ta péče přinesla to, že ty bolesti měla co možná nejméně až do poslední chvíli života. Naším cílem není život za každou cenu co nejdéle prodloužit, ale pomoci co nejlépe a v té poslední chvíli jsme si slíbili, že zapomeneme na všechno, co bylo špatný, a mám si pamatovat je to, co bylo dobrý. Zkrátka, v tom životě to tak je, ani všechno jenom prostě. Kdo nepotřebujeme lásku, kdo nepotřebujeme štěstí a pohodu kolem sebe, a kdo potřebuje, tak tady má ládu.